Bod 17. Projednání návrhu na spoluúčast obce na prodloužení vodovodního řadu. Paní Monika Belzová, majitelka parcely 614/4 v katastrálním území Kostelec u Holešova, doručila osobně na obecní úřad Kostelec u Holešova návrh na spoluúčast obce na prodloužení vodovodního řadu. Jedná se o vybudování nového úseku veřejného vodovodu v délce cca 210 metrů. Výše uvedená parcela se nachází na lokalitě, která je v územním plánu obce určena jako plocha individuálního bydlení bez zpracované územní studie. Všechny pozemky na této lokalitě jsou v soukromém vlastnictví. Podle informace projektanta je ceníková cena za jeden metr vodovodního řadu cca 3000 korun. Reálná cena, to mám taky teda od projektanta, je podstatně nižší. Odhad nákladu na vybudování té vlastně toho prodloužení toho řadu je cca 200 000 korun. Rada obce projednala návrh na zasedání číslo 2/2018 a doporučuje zastupitelstvu obce, aby v dané věci bylo dále jednáno až po převedení pozemků číslo 611/4 a 611/1 na stavební parcely. Zatím se jedná v podstatě o ornou půdu. Je nějaký předpoklad, který máte předpoklad? Tady máme pana... Dobrý večer, jsem Martin Belzo, jsem manžel Moniky Belzové, která dávala žádost na tohle. Byl jsem na stavební úřadě v Holešově za panem Medbalem a ten mi řekl, že vlastně ta parcela na stavební pozemek se bude převádět až v tom momentě, kdy tam bude postavený dům. Vlastně, když já budu chtít postavit barák, tak jenom tu část, kdy chci postavit ten barák, tak se vyjme z půdního fondu, postavím barák, barák se skolauduje, pozemek se převede na stavební. V té době vlastně se s tím pozemkem nebude nic dělat. Jo. Já bych vás jakože nežádal o to, abyste se spolu podíleli na vybudování toho řádu, jenže když jsem žádal paní Tisňákovou z vodovodu a kanalizace o vyjádření, jak se může připojit tady na tu síť, tak ona, já jsem původně chtěl jenom přípojku, že ona z důvodu toho, že ta lokalita je určená k zástavbě, tak mi řekla, že se musí prodloužit ten řád. A potom teprve my se můžeme vlastně připojit jo, tím kouskem k tomu našemu pozemku. Takže z toho důvodu já jsem vlastně, my jsme vás požádali o to, aby se obec spolu podílela, protože v budoucnu tam budou i další baráky a myslím si, že není, nevím, že aby my jsme vybudovali celý řád a pak až tam bude další zástavba, aby si ty baráky vlastně napojovali na ten řád, který budeme my. Je to žádost. Může to hledat v tom případě, vlastně tam by bylo věcně dělenou, ale se skládají, je tak by to šlo. A tím pádem ten vodovod by byl váš, a dokud kdo by se chtěl jen napojit, tak by se musel dohodnout s vámi. To je pravda. Zase, když je ten vodovod můj, tak všechny náklady, které, no všechny opravy, nebo tam byly nějaká podobka, jdou na mé. No, já jsem majitel a pak je provozovatel. Ale pokud ta oprava bude vyšší než 40 tisíc, tak pak bude kontaktovat mě a mě bude se mnou bude projednávat to, jak se to bude ta otrava řešit. Takže jakože nejlepší je prostě, když to vybuduje obec a předá to prostě do správy no, do vlastnictví vlaku, který se vlastně bude se řešit. Problém je ten, že to jsou všechno pozemky v soukromém vlastnictví. Obec tam v podstatě jako nemá vykoupenou žádnou parcelu, kterou by mohla nabídnout jako nějakému zájemci třeba k odprodeji nebo podobně. Jo? Čili v podstatě je to dost teda zapeklitá situace, bych řekla, protože těch peněz, těch 200 tisíc, jestli to tak nějak vychází, tak není zase tak úplně málo peněz. Jo? Takže no, a v jiném způsobu zásobování vodou vlastnictví. Ne, myslím jako obecní, ale z jiného směru. Protože mi se to dá být strašně krkolomné, když voda poteče, horá,
Máme tady slovo o ten klidu. Já se právě ptám tady pana Brzy, zda by nebylo lepší nějakou jinou trasu vymyslet na to, protože mi se zdá strašně krodné, když voda poteče z kopce až do kouta, tady proteče k Dolavovému, od Dolavového zase poteče zpátky voda vlastně 100 metrů nebo 150 metrů od toho původního přivaděče, jestli by nebylo hodnější. Jestli můžu reagovat, tak podle starého územního plánu, tak vlastně tam, jelikož byla zpracovaná územní studie na tu spodní parcelu, tak tam je vlastně už kdyby vymýšlený v tom územním plánu, už je tady zrealizovaný, že ten vodovodní řád, jak to vidíte, jak to je, jo, toto červený, tak tam to končí, to modrý, jo. A teďka ta červená, to je vlastně ta, která by vedla k nám, ale podle z toho zatím platného územního plánu, kdy v té návrhové části je, že ten vodovodní řád pak putuje dolů k těm pozemkům, no, k tomu pozemku, kde je ta území zpracovaná a napojí se na, tu spodní, na ten spodní vodovodní řád, aby to bylo zaokruhovaný a nekončila ta voda a nestála tam. Z toho důvodu to je vlastně takhle. Nebo a nebo ještě když jde vlastně přivaděč z Karlovic, tak je to jednak, myslím, že ještě dál než tady od těch válků, ale jednak je to hlavně z toho důvodu, aby to bylo zaokruhovaný a ta voda tam nestála, nekončila. Takže tam v budoucnu je plánovaný, že ten řád jde dolů a napojí se na tu spodní řád a ta voda v cestě zaokruhovaná. Myslím, že tam bude stát úplně stejně, jak by stál. Teď zatím jo, pokud se to vlastně vede dá. To se určitě ne. Ale teďka stojí, teďka ne, že? Takže to je... Já teda na tom starém hřišti té studni, tam voda je přivedena ale to je už hlavně. Jo, jakože jsme se o tom bavili. Tam jsou hodiny na vrchu, myslím, je ta skruž, že no, přemýšlej, to se ptám, protože jsem jako nevěděl, s kam to bere, takže to je spomně. Já, jestli spomínu, jestli věc vám byla, že to samozřejmě na radě projednávali, ale mezi dobí jsem nějaký tak nějak přemýšlel. A jestli by třeba byla myšlenka taková, že by se ta vrchní část zahrnula do územního plánu jako stavební parcely. Počítalo se s tím, dělal se na to územní plán. A tím pádem by samozřejmě ta přípojka už smysl měla. Je teď otázka samozřejmě, když tady bude jeden barák Belzův, za jak dlouho by se připojili na ten řád další parcely a jestli by ta možnost byla. Samozřejmě asi to není úplně na, že by se to za rok vyřešilo, muselo by se samozřejmě jednat asi s těmi vlastníky a nějakým způsobem jim rozumně říct, vysvětlit nebo případně nabídnout nějaké možnosti i participace na těch pozemcích a tak dále. No. Takže to si myslím, nebo z mého pohledu by to byla možná varianta. Samozřejmě teď v tuto chvíli to v úzovkách vypadá, že bychom jako vůbec vykládli 200 000 za připojení jednoho baráku, což asi jako ideálně není, ale myslím si, že tohle by byla jedna z variant, jedna z možností, jak to řešit. Jako studie, ne územní plán, ale jako studie zastavěnou. Toho plánu to je podobně. To si myslím taky, že já si myslím, že jo, pardon, já jsem to možná tobě řekl. Takže já osobně, já jsem tím přemýšlel a myslím si, že by to... Musíte na to podívat, takže je to sice 200 000, což vypadá jako poměrně velký peníze. Oproti rozpočtu obce to není až takový ranec, ale ta trubka v tom zemi, z té zemi vydrží 50 let. Jo, takže jak tam bude, už ho nikdo nezeberec, jo, už tam bude jeden barák a to bylo to samé, když jsme řešili vlastně tu druhou stranu, protože tady ten, to je myslím zahumný, že jo. Ano, jo, tak zahumný, to bylo zapíkaný víc než zahumný, protože tam byl jeden vlastník, tuším tehdy, nebo bylo jich tam jít, a ten řekl tehdy kategoricky, že až umřu, tak si s tím dneska budou dělat, co chcou, tak se
energie věnovala té spodní části. Že? Teď se situace změnila, už se tam chystá výstavba, která visí na tom, že tam bude voda. Znamená, nebude tam voda, nebude tam výstavba. V okamžiku, když se tam dotáhne voda, postaví se tam jeden barák, jestli se další postaví za rok, za dva, za čtyři, jo? Ta voda tam vydrží 50, 70, 80 let, jo? Takže to je investice do budoucnosti. Mám stejný názor. A jestli jsem, nakonec to jste četli, ty, vlastně to, co jsem tam jakoby psal k tomu návrhu plánu rozvoje obce, tak pokud si neděláme srandu a myslíme opravdu něco s tím rozvojem obce vážně a máme zájem na tom, aby se aspoň někde stavili baráky, jako jiný prostory tady moc nejsou, že jo? Je to zapíkaný na 20 let další, tam se 20 let nic nepohne, takže tady je jediná možnost, kde se to může aspoň pomáčit do týdne. Já tomu rozumím, ale zase vidím jednu věc, že v podstatě tady bude přitažena nějaká připojka, dejme tomu. My nevíme, jak tady na těch parcelách dál ty baráky se budou stavět a nevíme ani stanovisko majitelů těchto parcel, kterým by se přes jejich pozemky dávalo jako věcné břemeno na natážení přípojky. Jo? Jestli s tím budou souhlasit, nebudou souhlasit. To zase rádi. Tomu rozumím, ale okamžitě, když tam rozběhne výstavba, bude se to muset říct, co jsme teďka. Jo, protože jsme tady. Je smysl, ale to je právě o té studii té zastavěnosti. Když se vám můžu doplnit, tak proto je právě důležité, aby se na tu vrchní lokalitu udělali tu územní studii, kde bude přesně zpracovaný to, jak to bude ta lokalita vypadat přesně tak, jak to má ten spodní. To znamená, jakože pro obec není ani tak důležitý vykoupit ty pozemky, jak mít na obě té lokality územní studii, a když se třeba ten pozemek, na kterém je územní studie na spodní pod válkovýma, ten majitel, který tam má nějakou tu velkou část, hned pod válkovýma rozhodne, že se tam postaví barák nebo zasíťuje, tak vlastně on už má daný, jak to udělat musí a nepotřebuje k tomu obec. On když si to bude chtít tam udělat, tak se to může udělat. Tam není jakože důležitý, aby ta obec byla v tom angažovaná a aby musela tam dělat cesty nebo tady tohle. On tam musí samozřejmě zdědit nějakou cestu, může to být vysypat kamením, nebude tam žádná svátka, ale myslím si, že ten řád není jakoby vyhozený peníze, protože ten řád, jak tady bylo řečeno, už nikdo nikdy nevezme a je to zase pokrok dopředu ty lokality posunout k tomu, aby se tam začalo stavit. Já bych měl takovou poznámku. My jsme tady kdysi koupili vodárnu jako objekt, který tady zůstal po předcích a tato vodárna byla teda odsouhlašena bez výhrad, protože to, jste o to požádali a teďka se jedná o nějakou stavbu, která by umožnila rozvoj obce, rozvoj výstavby. Tak prosím vás, zkuste si jako zastupitele na to podívat takto, jestli chcete, aby se ta obec rozvíjela a stavěla se, anebo jestli nechcete. Jestli nechcete, tak to řekněte na hlas, jestli chcete, tak to podpořte. Ano, to určitě nikde nepadlo. Tady jde jenom o to, jestli je ta lokalita natolik připravena, aby se tam teda rovnou natáhl vodovod, jo? Teď, v této fázi. Já, jestli se můžu zeptat trošku z opačného soudu, lokalita je připravená, není připravená, když se tam teď natáhne vodovod, nemůže to být nějaký startovní impuls, aby se ta část toho pole, dejme tomu, nějak třeba obec to vykoupila a udělalo z toho parcely v nějakým plánu, aby tam byly ty mladé rodiny stavět. A nejsou prognostik, ale zrovna tady ta část se snažila asi vykoupit už mnohokrát a mnohokrát vyšla. Tak úplně stejně se snažila vykoupit ta část dole a ta, to taky zkrachovalo. Právě. No a víme pro Já si myslím, že tady ty parcely, vlastně tyto dvě a tato parcela, to je v podstatě jako kdyby jedna rodina, bych to tak řekla, že? V majetku. Tady tato velká parcela a tady tyhle ty dvě. Jo? A nepředpokládám, že by někdo měl v úmyslu prodat kus té parcely třeba obci.
aby obce mohla, obec mohla jako nějak to potom třeba dál nabídnout. Jo, to je teda takhle na vysvětlenou. Co tady ty další? Postaví příkazní, tak je to celku jedno, že jo? Jo, jako já říkám. Pak bych mi řekl, že z toho řádu jde přípojka spustit v kterýkoliv místě. Takže pokud bude natažena podél, tak prostě v podstatě jedno. Je potažena, natažena podél pozemku, pokud bude potřeba spustit vlastně přípojku někam v baráku z prostředka. Se tam dělá přípojka. Si můžu, já třeba se přiznám, že úplně nerozumím technickým detailům, ale vidím to tak, že by se mohlo hlasovat eventuálně o dvou záležitostech. A jedna je ta studie zastavenosti, nebo studie výstavby, která tam bude. A druhá věc, která je potom ten vodovod tady k té parcele k těm Belzovým, že by to mohly být dvě jako vodovod v podstatě. Jestli se tam ta studie bude dělat. Tak co jsem řekl jenom vlastně v souvislosti tady s tímto, ten návrh, že když by to teda obec zafinancovala, tak už by teda těch 200 tisíc by bylo dobrý takto zúročit, to znamená udělat tu studii a pokračovat, jak už tady bylo řečeno, opravdu asi tady v tuto chvíli není kde na těch obecních parcelách stavět a myslím si, že ty rodiny by tady šly. Samozřejmě, jak už jsem i nastínil, je to o tom, že jsou to vlastní parcely vlastníků a jak se to bude vyvíjet dále, to je otázka. Ale já říkám, já sám za sebe bych určitě do toho šel a zkusme i tu studii. Nemusíme teď hlasovat o té studii, ale asi dořešit ten vodovod, samozřejmě má to souvislost následně i ta studie. Takže aspoň s tou vrchní částí směrem... Ano, víme, je to tři, že ta část pod Válkovým a něco se... Byla tam nějaká určitá snaha, nevyšlo to. Teď vlastně v tom územním plánu to pořád je jako vlastně území pro bytovou výstavbu. Teď je otázka, jakým způsobem v tom územním plánu v novém, který se vytváří, jestli to opustí a tím pádem to vlastně vrátit zpátky do nějakého stavu, jak to bylo předtím, anebo nevím, jak se tady k tomuhle... Možná, že by ještě bylo dobré teda si nechat opravdu udělat nějaký oficiální rozpočet na tu akci, jo? Protože toto jsou informace, které já jsem dostala od projektanta, že normálně teda kdyby se to spočítalo podle ceníkových položek tolik, ale že odhaduje, že to bude jako podstatně míň a že to odhaduje tak nějak na 200 tisíc, ale to je prostě nějaký číslo jako odhad. Není to ničím podložené, žádným jako položkovým rozpočtem, ničím takovým. Jo, takže zas by to bylo možná předmětem nějaké veřejné soutěže nebo něčeho takového, takže... Pardon, že vás přerušuju. Nevím, v jakým finančním objemu by se to dalo řešit, ale já jsem byl i na stavebním úřadě a jenom jsem se takto zeptal a bylo mi řečeno, že tady tyto věci lzou jdou řešit i případně nějakýma dotacema a tak dále. Jo. Takže třeba i takto by to šlo řešit, ale musel by to být člověk, který v tom naprojektovat, který v tom nějakým způsobem se pohybuje a říct pomoct nám tady v tomto. Takže nakonec by to třeba v celkovém důsledku obec nemuselo stát až tak moc, nebo případně skoro vůbec žádné peníze. To je poměrná část, dotace na to jsou. Třeba já vím, jak na teď kupovali ten pozemek v Němčicích, 350 Kč za metr je z toho důvodu, že ta částka je rozpočítána přesně na ty metry, tak, aby bylo docela to, že plus ta dotace plus od těch majitelů těch nových pozemků dát dohromady tu sumu, která zaštítí veškerý zasíťování cestu. Jo, ale vy jste kupovali pozemek, takže tam musíte rozpočítat. Ale já jsem koupil 80. No, dobře, no. A tak rozhodně, jak to budeme dělat. Tak je pravda, že my když jsme stavili na plachetkách, tak vlastně jsme měli zasíťovaný, byly zasíťovaný i soukromé pozemky v té době. Takže čím já s tím nemám problém. Jo? Tak to jenom teďka vysvětluju, že jako, a i tam se zasíťovaly soukromé pozemky, kromě těch, co byly obecní. No.
Teď je otázka jenom, ještě chci k té dotaci, jestli to samozřejmě získání té dotace znamená, že by se muselo vystavět za třeba 500 tisíc, 600 tisíc, 800 tisíc, jestli je to takto... Nezjistíme, že jo. Jasně, to ale je otázka. Že do toho obec to vyjde. Každopádně navržený usnesení ztrácí smysl, že jo, protože je to pohodkově svatnice, protože když to neschválíme, nebude tam barák, nebude to převedený, když to nebude převedený, nemůžeme... Jo? Nevybíráme hotovitele. Řešíme za mě. Možná bychom se měli hlavně opěknout toho, jestli ten budovat bude na soukromém pozemku. Aby měl být jednání s majitelem toho soukromého pozemku. Ne, ne, ten bude na obec. Bude po naš. To bylo na té předtím mapě, jak to tam bylo modře vyznačené, tak to byla obecní. Tak ono to možná není úplně přesně tady, to je nějaká čára jenom, kterou tady ale zaznamenání, že ten budoucí to prodloužení toho řádu je taky na té pravé straně a pak se stáčí vlastně kdyby na tu polní cestu dolů. Pokud jsem to tam pak dělal, kdyby to máš pozemku, ale je to po té pravé straně. Když jdete po té asfaltce od dálku, tak je tak ten vodovod by měl být na pravé straně. Tam je obecný pozemek, myslím. A či se tam, to je 200 tisíc počítáno tam k tomu vaší parceli? No a verte to z rezervou, jo? To je odhad, to je odhad. Ne, já jsem neříkal, já jsem to je 210 metrů. 210 metrů. Pouze co mám, tak na nabídku od projektanta na projekt vodovodního řádu, a to je ten cena na 55 tisíc. Na zpracování toho vodovodního řádu, protože je to vodní dílo v prodloužení vodovodního řádu, takže se na to musí dělat normální projekt. Na přípojku k domu, který vlastně stačí jen v rámci stavby domu, kdyby připojit. Můžu se jenom zeptat, jak se tady před x lety, nevím teď kolik, řešili ty parcely pod Válkovy, myslím, že to bylo, jak byly připraveny k výkupu, a jenom, že se to nezaplatilo, nepodepsalo, se to vracelo zpátky. To neplatí. Teď to, věřit, to jak to říká to pán tady, že ten vodovod měl původně jít dolů. Teď, jak jste se bavili studie zastavěnosti nahoře, jestli by nešlo oživit tu zastavěnost dole. Tam není potřeba živovat, to existuje prostě, to je šuplíku, že bude potřeba to no tak proč se nemůže udělat tady ten vodovod a rovnou se zlomit dolů? A oživit se zastavit. To je informace od projektanta, který už jsem se ptala, kolik teda by ten vodovod stál, aby měla hrubou představu a bylo mi řečeno, že ceníkové položky, oni mají ceníky, je 3000 za metr, což vychází v podstatě 600 tisíc, ale že v reálu to může stát tak kolem 200 tisíc. Plus minus, jo? Ale teďka je otázka, jo? Jako rozpočet na to není zpracovaný. Já si myslím, že to tady už několikrát zaznělo, že bychom měli lidem v obci dát signál, že chceme, aby tady stavěli a bydleli. Jo? Jak bylo řečeno, je to o kouskově a slovíčce. Někdo musí začít, tam jako odlec, si prostě držíme i víc v ruce toho černého Petra. Tady je ale pro jasné věci, že ty pozemky se tady veštíví a ten majitel nikdy nechtěl prodat. No, já vím, ale Ale tu studii zastavěnosti je silný, že po kolikém. Já nevím, kolik má roku, ale ten vodovod tam bude díl, než tady bude on. Když to řeknu, tak tady. Já to ukážu, aby se vás můžu pokračovat pěkně, prosím. Jestli na tu... Pardon. Že mu pozemek zůstane jeden, třeba v Němčice, a že vlastně odložitý kový zůstane jeden pozemek, s kterým si může dělat, co chce.
tak ten člověk se na to dívá jinak. Ne, že přijdu a zase toho zemkuru podíme. To by nebylo, to bylo ale na tom. No, jestli pod vame na ty pozemky, a teďka nechme stranu, jestli někdo chce prodat, nechce prodat, to je jedno prostě. Máme hotovou studii zastavěnosti, to znamená, máme jasně na papíře, co obec chce od této lokality. Tak si myslím, že úplně stejnou věc bychom měli udělat na tu horní lokalitu nad vamem, aby zase byla jasná pro ty lidi v obci, obec chce, aby v této lokalitě prostě vznikly domy. Jestli si to vykoupí od majitelů, jestli to majitel prodá obci a obec to zasíťuje, prostě to už nechme domluvit na další věci. Jo? Ale prvně obec musí přijít s koncepcí, chceme se rozvíjet, chceme tady lidi, aby tady stavili. A ten signál musíme těm lidem dát. No je to, že prostě my se na to musíme usnít, že to někdo musí zadat, protože to nebude za týden hotový, že jo? To bude nějakou dobu trvat. A mezi tím paralelně můžeme třeba začít zjišťovat, když to třeba technicky, technologicky nebude mít bránit, konkrétně tento případ vodovod, jako co by to stálo, co by stál projekt, jestli jsou dotace, jak velký jsou, co by z toho bylo, prostě ať se pohneme dál. Zatím tady všichni jenom tušíme, co asi je, těšíme se, že by to mohlo být, ale nic hmatatelného nevíme. A do příštího zastupitelstva bychom mohli mít další nějakou konkrétnější informace. Já jestli teda ještě můžu, jak Petr tady říkal, že vlastně to byl pozemek pana Matudy, který ho vlastně nechtěl prodat. Teď si myslím, že víceméně ty tři pozemky, o kterých jsme se teďka vlastně bavili, tak je to víceméně nějakým tom rodinným uskupení a teďka, když třeba v rámci tady této služby Belzum nějakým způsobem tohle uděláme, nebo že to zafinancuje obec, tak si myslím, že zase třeba pak by mohla přijít i z jejich strany taky taká zpětná vazba. Vy jste nám to umožnili, my zase třeba obci přispějeme nějakým způsobem, jo? Jestli prodají pozemky, nebo přispějou třeba k tomu, že budou souhlasit s nějakou tou studií, že by se to mohlo rozparcelovat. Jo, myslím si, že to je třeba jedna z možností, ale to nechci předmít. Jestli vám to můžu stopit, já jsem nechal to hodně na stavebním úřadě, takže vím o té problematice hodně. Takže tady pro to obec nejdůležitější, aby se posouvalo, pokud s tou lokalitou chce něco dělat, aby se posouvalo to pořád nějakým kručkem, pomalým, ale nějakým dopředu. To znamená, že pro obec řeka Severodatný udělá tam územní studii, která určí, jak ta lokalita a jakým směrem se ta obec chce vydat, jak ty baráky tam mají vypadat a jak to mají uskupení. To je nejdůležitější. Bez tohoto stavební úřad Olešové nepostavíte na tady té lokalitě už žádný barák. Bez tady té územní studie, protože oni nechcou, aby se na té lokalitě postavilo třeba jenom 4 baráky, když tam třeba může být 10 baráků. Jo. Teďka, ještě jak bylo změněno, já nevím, nemůžu mluvit za ostatní vlastníky našeho, nebo od manželky, jakože z rodiny. Ale je tady další věc, že když se podíváte na ty spodní pozemky, tak oni jsou, to jsou třeba ty nudličky třeba kolem 2 500 metrů, a na kterých prostě barák nepostavíte. Takže pokud ti majitelé tam budou chtít stavět, takže musí ho přijít do nějaké kooperace s váma. To znamená přes ty naše pozemky, tamhle tím velkým od manželky, vede vysoký napětí, takže opět tam není to vámi tím. Takže tam se musí prostě všetci nějakým způsobem domluvit. Ještě je tam další věc, že se tam musí udělat komunikace. Takže ty majitelé musí ještě uvolnit nějaké ze svých parcel místo, aby se tam dalo jezdit. Takže ono to je jako, že to neznamená to, že to majitel teďka to pronajímá třeba družstvu, má z toho pomalu jakože nic, když to vezmete. A když tam teda bude chtít teda mít jeden pozemek z té mudličky, tak třeba bude muset buď to obci prodat, aby se to zastřešilo jako celek, anebo nějak jakože se domluvit, jakým způsobem by to šlo. Není tady jakože varianta, že to musí obec vykoupit. Je tady i varianta, že majitel si může nechat část pozemku, třeba dejme tomu 1000 metrů, si jebou 1000, 1000 metrů bude muset dát na komunikace, jako jsou chodníky, cesta, a samozřejmě zaplatí díky tomu, že to nechtěl obci třeba vydat, nebo zaplatit, aby to koupila, tak musí třeba zaplatit nějaké náklady na vybudování těch sítí, protože samozřejmě nemůže to. Ale je spoustu variant. Ale ideálně je prostě zajít třeba pokud na ten stavební úřad,
a hledat nějaké cesty, jak by to šlo nebo nešlo. No ale z toho teda já jsem pochopila, že v podstatě pokud budeme uvažovat o tom, že tento prostor je určený teda pro individuální bydlení, tak jak je to v územním plánu, tak pokud bychom se chtěli nějakým způsobem po těch kručcích posunovat dál, tak jako první krok by měla být zastavovací studie. Nebo územní studie. Jo? Takže... V podstatě asi to by mělo být tak, jak tady navrhoval. Já jsem to navrhoval na pokud Tomáša, jakože... Jo, jasně, rozumím tomu. Pokud bychom teda ve většině souhlasili, tak dělejme vlastně tady z tohohle bodu dvě usnesení. Jedna bude začít řešit územní studii a druhá věc je teďka vyřešit ten vodovodní řek. Nevím, jestli jste tady už byla, jak jsem to říkal, prostě tu vodu prostě zjistit, jaké jsou možnosti, jaké jsou dotace, kolik jsou reální věci, aby jsme příště na zastupitelstvu měli před sebou něco hmatatelného, o co se můžeme opřít. No, to já samozřejmě můžu, ale pořád si uvědomme, já nevím, možná, že to jde, možná, že to nejde, ale my neřešíme obecní pozemky, my řešíme soukromé pozemky. No, my řešíme prodloužení vodovodu na obecní pozemky. To ano. A pak řešíme urbanistiku obce. A jedno, jestli jsou to samozřejmě. O to tady jde, že jo? To se po nás chce... Jde o to, jestli odsouhlasíme hned teďka ten vodovod, teda teď okamžitě, že ho prodloužíme, anebo jestli je určitá možnost odložit to třeba na únorové zastupitelstvo, kdy budeme přesně vědět částku, jo, technické propozice. No, že přesně ne, ale bude to konkrétnější. Jestli to bude mít na něco skutečně obrovský vliv, když to teďka třeba o dva měsíce prodloužíme, do února dám příklad, a bude větší čas na zjištění podrobnějších věcí. Teď to třeba tak říkám. Já zase to třeba řeknu, že mě by to jako nevadilo, to prodloužení, jako já budu pro, jo, ale na druhou stranu, teď to rozhodneme tady, musíme najít konsenzus, musíme. Pořád je tady ta varianta, že by to obec zafinancovala a může se stát, udělá se třeba studia, může se stát, že tam nakonec budou vlastně stavět a bydlet jenom manželé Belzovi a nebude tam nikdy nic, samozřejmě, to je varianta. Ale to je teď otázka do tohohle risku, to je na našem rozhodnutí, jestli do něho chceme jít nebo půjdeme i za tady tohohle. Když do toho nepůjdeme, tak tam nikdy nic nebude stát. Jasně, tak může stát. Jo, to je prostě, to jsou váhy, které jsou teďka jasně. Dobře, takže bychom tady to usnesení, které je teda nějakým způsobem naformulované, tak že bychom udělali jiné znění, že zastupitelstvo obce Kostel Zbohlošova odkládá projednání návrhu na spoluúčast obce na prodloužení vodovodního řadu v parcele číslo 611/4 v KV Kostel Zbohlošova na dobu, kdy bude na parceli číslo 611/4 a 611/1 zpracována zastavovací studie a asi bych měla dostat nějaký úkol, aby k tomu teda sehnala nějaké další podklady. Jestli jsem dobře pochopil, tak ta studie prostě bude trvat rok. Jako. Takže... No, já bych to nevázal na tu studii, protože... Studie je signál pro lidi, co chceme tam mít. A druhá věc je fyzicky podstatně rozhodovat, že někdo musí začít. Elektrika se tam tahá, navrhněte usnesení. Nebo pardon, ještě tam se zmiňují ty dvě parcely, jestli teda dojde tu studii, ale na celý ten prostor. Nejenom na celý ten prostor, ale v tom usnesení jsou jenom vlastně podle mě jenom ty parcely. Ono se to lokalita nějak jmenuje, ne? Zahumení. Ne, To je to.
myslím si dělat studii jenom na ty dvě parcely, kde by třeba mohli mít 4-5 baráků, je asi hodně nešpatný. To bylo asi fajn. No, já mám ještě jednu věc, nevím, jako my jsme o tom na radě mluvili, nevím, jestli si to Tomáš jako zapomněl nebo co, ale byli jsme informováni o tom, že už minulé že v minulém volebním období proběhla nějaká jednání na územní plán s tím, že padla tam nějaká informace, že naše obec, že existuje nějaký úzus, že obec má mít určité procento rozlohy katastru určené pro zástavbu. Padla tam informace, že my to procento máme několikanásobně vyšší v územním plánu, které je určené pro územní zástavbu, než je to procento, já vám teď to procento neřeknu, že jsem to zapomněla, říkal to, myslím, pan starosta, já nevím, bývalý teda, jestli 2%, 4% nebo kolik, jo. Takže my to procento máme několikanásobně vyšší, jo. A protože jsou takové komplikace s výkupama pozemků a jak už tady zaznělo, tyto parcely jsou jako zvlášť tady ty uzoučké, jsou v podstatě i pro tu zástavbu jako individuální těch soukromníků nevhodné a není snaha nebo není nějaká ochota těch soukromníků tady ty parcely prodat, tak se uvažovalo i o tom, že by se tato část jako z toho územního plánu pro tu zástavbu jako kdyby vyčlenila. No, to já jsem četl, ale vzhledem k tomu, že to máme hromadu let a zatím nás to nijak nepostihlo, že jako velký nepřiletěli, takže se velice nesli. Já jsem dělám si to stranu, to samozřejmě, ale okamžitě, když se ukazuje, když to vyšilo, tak se ukazovala průchozí, nebo víc průchozí, ta spodní varianta. Tam to budeme radši rozsýpávat, trošku to vyšlo, že to zavarovalo, teď se ukazuje, že by mohla být průchozí ta horní varianta. No, ano, v tomto prostoru asi by průchozí byla, v tomto prostoru je to otázka. Jo? No, na tak musíš tohle zkusit, jo? Když tak, ale zkusit, jde o to, že dělat zastavovací studii na celý tady tento prostor, nevím, jestli v současné době je teda rozumné. No, proč ne? Proč ne? Když už to bude tak bude to stejný na celé ploše. Když se udělá zastavovací studie na spodní půlku, pak se bude někdo jiný dělat zastavovací studie na horní půlku. Proč? Momentálně je to v územním plánu na individuální výstavbu, tak se udělá prostě územní studie na celý plac, aby bylo jasný, jak by to mělo vypadat, pokud to dojde. A je to. Tak to teďka v usnesení pojmeme obecně, lokalita, teď nevím, jak se nazývá, a nekonkretizujeme asi ty parcely, a to by se mohlo nějakým způsobem... Zpracovat územní studii na lokalitu za Humny, a je to. Vyjde Duková, to je Tomáš Podlisky. No, jak se jmenuje? Je to Zahumny. Myslím, že tehdy jsme se bavili o Zahumení a Zahumny. Jo, že se nám to pletlo. Tome, ale já si nemyslím, když řekneš obecně, tak to je takové, jak to máš potom zadat někomu. Jasně, teďka buď teda pro naše usmesení. Buď teda se řekne, že je to na celý ten prostor, to je jednoznačné, anebo se řekne, je to tady na tu část, která teda je jakýsi větší předpoklad, že se tam teda stavět bude, jo? To, protože, nevím, vy sám jste říkal, že prostě už tehdy to bylo komplikované domluvat se tady s těmi... No to bylo hlavně kvůli těm spodní, to je části, že jo? No, jo? Takže v okamžiku, když tam bude zase územní studie, může to být signál pro ty lidi, kteří tam ty pozemky mají, že se to nějakým způsobem usnulo, takže by to mohli přehodnout. V pohodě se hlavně bavím, že jo? Třeba já bych jako věděl, že se to dělá třeba kvůli jednému domu, kde mě zajímalo vyjádření toho majitele, jaký to má úmysl s tím pozemkem, jestli vlastně tam plánuje, že tam se bude přestavit, jestli se tam chce. Jo, protože jestli to má ochotu prodat třeba. Jako, pro mě je tam důležitý i s ním se povádět, jak on se k tomu staví, jako lidi k tomu má postavit. Tady se vám to, že tam měláš pozemní studium, nebo co je to nebo tam. Co je to nebo tam, co je to nebo Vám si tak třeba primárně té spodní části, kde mají ten vodovod. Prostě tam třeba tři baráky do lese, když to řeknu.
Mně přijde pořád jako, že se nějak dokážeme, že se tam zacyklováváme. Prostě my bychom měli jako zastupitelstvo, jako obec dát lidem signál, prostě tady si obec přeje bytovou výstavu zhruba takovou a takovou. To znamená, že parcely budou 400 metrů nebo 2000 metrů, že to budou přízemní domy nebo pětipatrový domy. To je prostě urbanistika obce, co od toho chce. Jestli ty pozemky si navzájem ty lidi překoupí, prodají, nebo jestli je prodají obci, nebo si je koupí navzájem, jestli to udělají za 2 roky nebo za 8 let, to je druhá věc, jako my řešíme urbanistiku dlouhodobého charakteru. A my chceme dát signál, že tady chceme prostě, aby tady byly domy, aby tam nebyla, já nevím, truhlárna nebo sklad prostě nebezpečného odpadu. To je náš cíl, to je náš úkol. Můžu já? Zeptám se normálně na férov. Jak na to rychle spěchat? Ne, jestli to je otázka opravdu pár měsíců. Ne, když se říkáte, jestli to chcete si dát tu nabídku na ten, kolik by to fakt stálo, to prodloužení toho řádu k tomu našemu pozemku, tak klidně se to může podložit na ten. Dneska už půjdu do školy nebo něčeho ještě? Takže když by se to eventuálně posunulo na příští kalendářní rok, na začátek roku, tak to nevadí ničemu. Klidně, protože já tady vlastně mám ještě žádost na tu změnu územního plánu, kvůli tomu plánovanému, no, jak tam je, veškeré boty, přednášte zemek, to vysoké napětí, které tam je navrženo, a bez toho se taky nepohnu. Takže ty dvě věci spolu souvisí. Já bez toho to, bez té změny toho územního plánu nemůžu začít stavit, protože na ten pozemek 30 metrů, kterou má šíři, nám zmenší na 14. Jo, takže to jsou dvě věci. A to samý raz bez vody, já si něco pouštět, když mi vyhovíte, to budu moc rád, a změníte ten územní plán, já se něco pouštět z baráku a teďka čekat, kolik vlastně to, když byste se na to nechtěli podívat, kolik vlastně já budu muset za to zaplatit. Takže já to chci mít první vyřešení, co se týče vody, pozemku a pak se pustím teda do toho baráku. Jakmile to bude možné, ale do této doby prostě já tam nedotáhnu třeba řád a potom já tam budu moc zalívat třeba ty maximální trenky. Já jenom takový trošku postřeh, tady pán říkal, že stavět tam chce určitě, jenom musí oběhat všechny úřady. Proč třeba neudělat jedno usnesení, vodovod se odloží na příště s tím, že do té doby někdo zjistí, kolik to bude stát, jak už jste říkali. Druhá věc, někdo kontaktuje vlastníky těch pozemků, řekne jim, hele, chceme rozšiřovat obec, měli bychom v plánu udělat z toho nějakou oblast, aby tam mohli lidi stavět. Byli byste ochotní to, když tak prodat, ano, ne. Další, co by se dalo jako třetí věc, zpracovat ten územní plán, na tom pracovat ten plán tu zástavku. A už by se, no tu studii, pardon, že se vyjadřuji trošku špatně. A už vlastně na základě té studie a informací od majitelů pozemku byste věděli, co dál s celým tím placem by se dalo dělat. Jestli třeba horní půlka by se dala vykoupit a spodní taky, a mezi tím by zostal jeden proužek, tak jdu za tím, co máte na jeden proužek a řeknu, hele, ti na vrchu to prodaj, ti důle to prodaj, my místo tady toho proužku ti nabídneme proužek jiné. A rozdělí to prostě na té etapy a pohnout se. Příští rok třeba už teoreticky. Jestli vám můžu poradit, když jste v zemi studie, tak vy jste tady v nějakém bodu usnesli toho pana inženýra Hlobila, že bude se zabývat tím, je pověřená osoba, co se týče té zemi plány, tak ať zajde i na obor územního plánování, na sebe může za panem Rybalem a zeptal se, co si myslí o té územní studii, jak by měla být koncipované na nějakou lokalitu, jestli na půlku, na celý. A myslím si, že od něho to bude asi nejobjektivnější názor, protože je vedoucí stavebního úřadu Volešově. Takže myslím si, že není veřejnější člověk, který by toho mohl co říct. Jako dovolnosti zastupitelství, jestli prostě nechá zpracovat pro celou lokalitu nebo jenom část lokality. Já si dokážu představit, že třeba tady, pokud by se podařilo tady vykoupit pozemky, tak by byla asi lepší možná i připojka tady z té druhé strany, že tady není, nepotáhne se připojka, pokud až, že? No.
Takže, ale aby jsme se teda už nějak pohnuli, takže jakým způsobem naformulujeme teda... Já jsem si to dovolil tady. Můžu? Chlapi, můžu. Zastupitelstvo obce ukládá starosti obce zadání územní studie lokality za Humny, teď nevím, jestli se chalo, to tak jmenuje, katastrální území Kostelecu Holešov, to je jenom jako nástin. A druhý, zastupitelstvo obce ukládá radě obce zjištění... finanční náročnosti, budování, prodloužení řádu. Zjištění finanční náročnosti... Na vybudování. Vybudování a prodloužení odvodního řádu. No, spíš jako zajištění zpracování položkového rozpočtu, spíš než oni nám nejspíš dělají projekt, tak to nám dají nějaký položkový rozpočet, jako, který na základě něj pak šoupneme do výběrka. Jestli to v této fázi jako jde se dopracovat k nějaké pevnější přesnější částce, když nemáme projekt. Jo, o to ne. To bych nebyl nesplnitelný. Tam dejme slovo třeba, já nevím, může být orientační částky nebo přibližné částky, protože to nebude přesně. Na orientace to jenom zaplatím, když to mám vypracovat. Jenomže s cenou, to víš, jak je to v každé zemi. Asi to bude stát 20 tisíc, prostě 20 tisíc. Máte byl rozpočet 14 milionů. No, my to nemáte, co byste měli zemi. Aby tam to musíš. Že on taky připravil, že ty odsouhlasí třeba. Ceně zamyslet. Za tři měsíčky to bude za výběr roku. Já si chceš 200 korun, ale když tam bude orientační částka, což ty si přece naši tomu rozumím, jo? Tak já jsem zatím napsal, ten druhý bod kolem ty vody. Zastupitelstvo obce ukládá radě obce zjištění finanční náročnosti vybudování prodloužení vodovodního řádu a zjištění možnosti dotací. Nevím, teď jsem to tak jenom rychle tady napsal. Nadiktujte mi prosím ještě ten první návrh. Kterou bych tam chtěl ověření možnosti získání dotace. Zastupitelstvo obce ukládá starostce. Že to musí asi statutár tam zajímat, že to třeba tam zprávání územní. Pojďme si tu územní studii. Thank you.
Takže, aby jsme tady z toho neměli debatní klub, já myslím, že bychom mohli, já s dovolením teda přečtu návrh usnesení, my jsme tam udělali jakousi změnu, jo, takže aby to bylo podle toho. Takže návrh usnesení je: zastupitelstvo obce ukládá starostce obce zadání územní studie lokality Zamůny v katastrálním území Postelec u Holešova. Kdo je pro tento návrh, dávám hlasovat. Já myslím, že všichni 14. A další usnesení: zastupitelstvo obce ukládá radě obce zjištění finanční náročnosti vybudování prodloužení vodovodního řadu a prověření možnosti získání dotace. Kdo je pro návrh? Takže tak a toto mažu. Takže děkuji a posuneme se dál.